Už od prvního dílu jsem se nemohla odtrhnout. Ale jako nesmíš to brát do slova. Spousta věcí v těch knížkách je autorská licence. Jasně, jasně. No nic. Už se ohřát. Já myslela, že ta knížka tě rozehřívá dostatečně. Není nad kvalitní literaturu. Tak co? Jak to jde? Super. Nechápu, jak se člověk může dostat do takové kondice hned po porodu. Dík. To víš, hotel, lítání, to jdou kila dolů. To je vtipná. Co říkala tý kapitole, jak sehnat manžela po 6 měsících? Udělejte si s ním dítě. Cool. Takže jsi tady? No jo, jsem. Je tady ale hrozně blbej signál, hele. Tak já ho jdu někam chytat, jo? Já jdu na ten skotský střik. Aha. Promiň. Koukám, že ses nějak začetla. Běhat, jdu běhat.